Ahoj, já mám tady před sebou jedinečnou autobiografii české hudební legendy, kterou je Karel Gott a jedná se o Má cesta za štěstím. Ta obsahuje 1800 fotografií a také jiných obrazových a dokumentačních materiálů. Karel Gott na knize intenzivně pracoval a stihl ji dokončit ještě za svého života. Popisuje celou jeho životní dráhu, dětství, úspěchy i poslední koncert a poslední měsíce života. V knize otevřeně mluví nejen o své kariéře, ale také o svém soukromí či nemoci. Takže pokud jste fanoušky Karla Gotta nebo někdo z vašeho okolí, tak toto bude unikátní publikace v knihovně.